RGM Entertainment, hudební televize Očko a Radio Kiss uvádějí čtvrtý ročník hudební soutěže Mercedes-Benz Live Space. Mám vždycky strach, prostě jako takhle v autě. Co jedem? Hlavně, aby se tady nezavěl. No. Ahoj, on the way. Ahoj. Já jsem agent Mop. Co? Čau. Už se těším na tu vaši dnešní show. To mě... Ale než to rozpalíte, tak by mě zajímalo pár věcí. O, klidně. Takže třeba, kdybyste tak stručně a jasně charakterizovali vaši kapelu. Naše kapela. My jsme kapela z takové malé vesničky. Nová Pláň, jakože ne celá kapela, jenom já a brácha. Tady to je Marek, ten teďka je... Z Bruntálu, já bych řekl furt z Bruntálu. Z Bruntálu, dobře. No. A... No a máme ještě Pepu, že jo, solového kytaristu, a ten je z Pusté Rudné? Ne, ze Staré Rudné. Staré Rudné, jo. Ze Staré Rudné. No. A pak je tu Tygr. A toho jsme chytili cestou. Se s náma nebavíš, nebo? Ale takový mladí, kam byste to chtěli tak dotáhnout? S kterou kapelou a na jakým pódiu na světě byste si nejraději zahráli? No, my to vidíme spíš na české scény, protože hrajeme česky. Ale jako nevadilo by nám, že se chytnout někde v nějaké zahraničí. Třeba v Polsku je to super. V Polsku se hraje velice dobře, no. Tam jsou fajn lidi a... A můžu se zeptat, agente, vy jste s kama? Omlouvám se. Poslední, mě zajímá nejvíc. Jak si tak představujete muzikantský ráj? Ráj? Buchty. Jo. Kytary. Buchty. A pořádný komba. Pořádný vytuněný komba. Jo. A potom jo, nějaký a ten velký buch. A velký káry prostě. A jakože pojedu tím velkým autobusem prostě, víš co? Jo. Na nějakou velkou tour. No. Naplněný sály. Faninky. Říkám naplněný sály. No jo, ale neřekl jsi, jestli tam budou holky nebo kluci. To je jasný. Tak to zní rajsky. Hele, tak to, ať se vám to co nejrychleji splní. Dostanete se do ráje. A pro mě zatím díky. Ještě se uvidíme. Tak díky, jak takže se zatím mějte. Ahoj. Čau. Více na Mercedes-Benz Lifespace.cz a agentsmart.cz. Generálním partnerem je Mercedes-Benz Česká republika.